Witam 16 marca 2017. Krótko na temat dzisiejszy dzień, a więc lot treningowy 25 km dla gołębi lotowych. Ponad 30 sztuk na starcie ze Świeradowa Zdroju. Po drodze wstąpiłem do Irka Swobody zobaczyć jaka sytuacja w gołębniku, w gołębi które będą uczestniczyć w narodowym locie z Ostendy 850 km. Irek opowiada taktykę lotową, taktykę przygotowania. Dodam, że jesteśmy konkurentami OS sever To jest ciekawostka, ponieważ mnie również interesuje ta grupa gołębi. Tak na marginesie to z wszystkich tych gołębków zamówiłem sobie młode pierwszego rzutu, by wzmocnić swoją hodowlę. O ile więc Irek wygra, tak więc ja młode już będę miał w gołębniku. Dobry zabieg przedlotowy. Posłuchajmy, jak Irek przygotowuje gołębie do narodowego lotu z ostędy 850 km. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Pierwszy lot treningowy Gołębi Dorosłych. 25 km. Czerniamy zdroju ryb do łąki lecą terę i następny poszły jak widać do przyleciały dobrze tak więc ten lot 25 km nie zrobił na nich większego wrażenia. Błyskawicznie dotarły do domu. Teraz dam im podjeść troszkę i dalej. Nich zajmują swoje nowe celki lęgowe. Jutro wstawię miski lęgowe oraz na podłogę wrzucę słomę, by sobie mogły zbierać tam w głębi. Są boksy dla samic Tamta połówka będzie równie zaślepiona do metody dowieństwa totalnego. Tak więc grupa roczniaków i dwulatków z apetytem zajada. Pierwszy lot treningowy 16 marca. Bardzo udany. Dodam, że 5 dni tylko latały wokół gołemnika. Ale do 15 stycznia miały wolny wylot. Także więc one są do doskonałej formie. Biorąc je na lot sprawdzałem im wagę. Waga jest bez zarzutu, czyli są w idealnej formie. A więc do kolejnego lotu treningowego już dopiero gdy naniosą jajka. Ryszard Osnowiec, Słoneczny Gołemnik, Bogatynia Polska. No, tak si včera je pustit v faru. To No, no tak no, jsem no. běhal tady, víc, protože se byli, víc nějaký, ale už se naučili docela, no. Mm -hmm, mm -hmm. Tady to je ještě ze syna ty ušťačky, klaká, ale tady, ale tady tady dlouhý A tady ten modrák, tu tady, no, tady, tady? Tady, tady, tady? Aha, no vidím. No. To no. ještě neklaká hůščačka. No, to je pěkná kuščečka, to je ze syna jejich. No jo, je, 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 rozumím. Ale tu už tady holub plítá a nikdo nekoupá, říkám, jsem na poslední dlouhou trať dal, minulý rok a přilý super. No, tady tam je originál 100% Van den nábele, mm -hmm. tamhle holub, jo, ale holubice jsou většinou, tam jsou eh, verstráte v tom hodně a to je super. A se? Zase, no, no, to, to, jsou holuby, které lítají od 100 do 900 km. Mm. No. a Tam jsem jako svítí. Ale to máš vyzkoušené už te holuby? No, to, jsou, všechny. Kere, no. to všechny, které lítali. Ale jako v době a vdovci. Ano, a teďka z chryzda. No, protože 10 párů si vyhám z nízda, protože já, když jsem lítal z nízda, vždycky bylo lepší. <laughs> A bude nějaká, nějaká dlouhá tak taka nad 800, nad Ostendu, národní závod nějaký, jako Leán byl? Ne, jako měli se, ne, ne, není letos. Jo, možná příští rok, jestli se dohodnou, ale měli být dvě Ostendé. Jo, tři osmistovky jsme měli letět, ale e, my jsme to zrušili, protože zase by vypadli z těch osmi osmi Ale to poslední ostendé to neletíme, protože, ale to letí i Morava i Čechy. Jo? ale ten národní závod letíme. No to je taky. stráte v tom. ale tu, jak i tak chvíli, jest jde deklaka a už To je asi malý něco týdenkrát, ta holubice byla druhá sáhenu, a první s jde, ještě uh, v tom uh, maratonu. Tak to bylo 100% klak, už čačka v tom byla 25% jiná všechno z klaku, ano, má je proti větru a zahorka. Ale dělají to ty holuby už jako starší, víš? Aha, no. Aha. Potřebují ze starnout trošku, jako a tři lety, jsou pomalí. Ano. No, tak jsem tam dal, jako do záru, třeba čtyři lety. A lítal jsem normálně s nima dlouhý klatě, víte, 880. Jako, no. ostende, jako udělají. No a teď si z nízda si s tím pohraju, víte, jako... tak jedi Paříž teďka, čili dnes je 16. březen, 15. března, páříš na dlouhou trať choloby. No. tomu, aby potom, že poletěj z nízda, aby, aby potom, rozumíš, nepelikali ke konci, no, proto pářím díl, Tak by měli te dva piórka no. No, tak oni mají třeba ty tři, čtyři, tři, pustě, tři, tři, konci, no. ale to ještě ne, že jo. A tak budeš odchovovat celý čas, nebo tyko ten první víchej, nebo pozdní taky? První a potom třeba pojednou, nebo uvidíme, motivovat na vejce vždycky. Ano, rozumím. Taky. Ale budeš zavodit pořád ty krátké traty jenom, nebo dlouhé taky. Je... No, a všechno tak, tak. do prvního, dlouhého, poletějí všechno a potom nasazování jednou za 14 dní. Aha, rozumím. Ale to jenom krátké traty nebo té achene a tak dále? Jenom dlouhý potom poletí. Aha, co dva týdny dlouhá trat? Uuu, to je obtížné. To velmi obtížné. Čili na začátku myslím čtyři nebo pět tam traty no, i polecí, i i kratvě, je, no, krátké, kdy se rozlitnou, poletou no, co dva týdny dlouhou trat. A finálem no. budete o a potom ještě něco jest. Ale jeszcze i, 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 tam tutaj jeszcze. Mm. To tak czy inaczej, to ma, oni mają ten cel narodni zawod zostępny. No tak to chcesz formę im no. udzielać formę. No schyle. No widzimy. Ale to deset parów, 20 kusów to wszyscy budą lety. A na zawód będziesz dawać społecznie. nebo... Já budu vždycky vybírat. <laughs> budu připravovat třeba, víte. Tak i co, v budníku chtě... bude partner doma? No, když se tam... no, po každý ne. Aha, aha. Po každý ne, Uvidíš. Tak čo? Vidím, jak budou, jak budou. Z posledního vždy. zavodu, jakou formu budu, mít? No. I podle formy budeš to no, dělat. No, taky jak budou na nízdě, protože potom třeba jim nechám najednou holoubit jenom, nebo to, víte, už, nebo i'm